řeknu, že jsem Lukáš a říkaj mi Pikoš. Já jsem Lukáš a říkaj mi Pikoš. A nebo Luke, Luky, MC a tedy. OK, dál. Mám mamku, Andrea, tačku, Luboš, Segra, Katrin a to je vše. Vztahy. Holku ještě nemám. Holku nemám. Na to je čas. Mamka mi to povolí až 18. Ne. Ne, tak holku mám, no. A jinak chodím s ní. Ne, pačky, co mám teda? Ne, když máš holku, ne. Tak co mám všechno říct? Jako? Tahy, holku mám, no. Chodím s ní asi už dva. Jo, dneska je to 2 týdny. A vy kapčo? Počkej, mě volá Bohemka. A proč to vypínáš? Čau. Jsi to vypl? Blahy to zrovna teďka vypl, takže slyšíte možná jenom audio. Jo, protože jo, on teďka volá svým autoškolským ředitelům, teda co? Držbu. Takže mám holku, ano, jmenuje se Gabča. Chodíme spolu už dneska, je to 2 týdny. Jsem si šťastnej. Ahoj Gabčo. Takže škola, teďka jdu na střední školu, na průmyslovku, jdu se učit na instalatéra. Doufám, že mě to bude bavit, a když ne, tak prostě přestoupíme. A jinak se tam už těším, a tak zatím jsou prázdniny a chceme si to užívat, takže proto natáčíme pro vás. Zlozvyky asi žádné nemám, kromě toho, že jsem fotbal a chodím s kámošama ven a jsem neustále venku a to je asi můj zlozvyk, že nevydržím asi doma a to je asi tak všelý. Můj strach je ten, že prostě... Ty vole, čekuj to! Můj strach je asi z toho, že když mi prostě nevíde fotbal, tak se asi zabiju a skočím z tohoto mostu a to je asi tak můj největší strach. Takže alkohol, cigarety a drogy, nic z toho skoro nepoužívám, kromě alkoholu. Jinak cigarety bych nekouřil už kvůli tomu, že hraju fotbal a drogy už vůbec ne. Protože za prvé nevím ani, jak to skoro vypadá a za druhé by mě to asi nebavilo a za třetí prostě to totální píčovina. A alkohol je aspoň přitom sranda, no. A to se jednou začas stane, když se napijem třeba s Blahým. A to je tak vše. Takže je mi 17 let, sice na to nevypadám, jak každý asi skoro říkáte, nebo víte už podle toho, jak tady sedím, nebo jak vypadám. A to je tak vše. Tak hraju fotbal, jsem šťastný, že prostě to umím hrát a že je přitom taková sranda a že jsem prostě našel nějaký sport, který mě hodně baví a bude mě bavit ještě furt, prostě do konce života. Takže toto je taková speciální otázka, kterou vymyslel Blahy na můj teda oblíbený teda sport, Kauf, teda. Takže můj oblíbený obchod je asi Kaufland, je to k nám co nejblíž a jsou tam největší slevy na světě, jsou tam velký banány a všechno chápete. Jo, tohle byly otázky na mě a tyhle otázky uslyšíte taky u Blahyho v tomto videu, když si tady kliknete. Blahy bude tam taky, uslyšíte jeho odpovědi na ty otázky. Dozvíte se taky o nás nějaké věci, teď jste se dozvěděli ode mě a teďka od Blahyho, takže klikněte sem a to je všechno. Čus lidi. Nobody fucking miss with your voice.